Takže jak dlouho už ten váš problém trvá? Ha, všechno to začalo v první půlce května. Z rádia zní nějaký letní song. Co to je? Zas vypalovačka z roku 2000. Proč to hraju pořád dokola? No, to mě jaký zajímalo. Tenhle song ale není vůbec starý. Slyší všechny ty latinské kytary. Buď ready, protože ti budou znít v hlavě. To ne. Ty budeš to teď 3 měsíce poslouchat. Z každého kouta světa to bude hrát. A myslím, že tě to začne možná špat. Despacito. Co to sakra zpívá, jaký že burrito? Možná je to český, jen já mám připito. Zní to jako kot, ale nesedí mi to. Despacito. Kebab a ananas na pizze jím burrito. Hitler, Mussolini, Stalin, taky tyto. Chci zpívat španělsky, ale nejde mi to. Prosím, už ne. Když jsem to slyšel poprvé, říkal jsem si stačí. Teď už jsem to slyšel 100krát. Prosím, ne, už fakt nechci to. Už stačí to, prosím. V rádích mají prázdniny, furt dokola pouští to. Přestal jsem chodit do klubu. Na kubácích teď hrají to. Časem si jen nakoupit, hraje to. Ležím na pláži, hraje to. Otevřu Facebook, hraje to. Jdu po ulici, hraje to. Despacito. Neprosím, ne všude už je despacito. Co teď dělat mám, já už nevydržím to. Zacpávám si uši, ale furt slyším to. Despacito. Všichni moji frendi pořád zpívají to. Prosím pomoc, asi rychle ukončím to. Co se do něj je, u srdce mě tlačí to.